Zdar lidi, vítejte v dnešním videu, ve kterém vám prozradím jeden instantní tip na lepší procítění a lepší budování tricepsů. Doufám, že nebudete koukat celý video tamhle na ty ženský na těch dveřích. To by jinak nebylo správný. Takže, jeden jednoduchý tip, kdy správně prostřílíme triceps, je tak, že ho dáme do správné polohy, kde dokážeme díky naší anatomii nejlépe zcvaknout ten triceps, jako by zcvaknout biceps, tak naopak zcvaknout triceps, protože, čili kontrakce. Kde je nejlepší kontrakce tricepsu? Tady, když máme ruku za hlavou, to není, protože to je pozice, ve které máme nejlépe tricepsovou hlavu protaženou. V této pozici je nejlepší kontrakce bicepsu, takže pokud budete dělat bicepsové přítahy takhle za hlavou, měli byste nejlépe zapojovat možnou kontrakci bicepsového svalu a tudíž využít její benefity. Pokud teda potřebujeme triceps, bude to někde na druhé straně a to je s rukou mírně za tělem. Čili takto. Pokud tady zatneme, každý to má samozřejmě plus minus pár centimetrů jinde, musíte to hledat jako vždycky. Pokud tedy zatneme sval mírně s rukou za zády, měli bychom dosáhnout nejlepší možné kontrakce, tak jak jsme byli geneticky porozeni, porodění a anatomicky stvořeni. Takže zkuste třeba přítahy lana na stroji, nepodvádějte takhle, samozřejmě cvik je to taky, záleží prostě jak chcete, aby to bolelo. Postavte se rovně, vyšpulte hrudník, dejte lokty dozadu a stahujte tu kladku až za záda, kde se soustřeďte na maximální obrátky, na to zatnutí, protažení, klidně počkání. Samozřejmě můžete si poradit jakkoliv chcete, dělat tohle s jednoručkou, v předklonu, prostě cokoliv. Takže tlakový cviky na triceps jsou dobrý, jakýkoliv cviky jsou dobrý, ale pokud chcete nějakou změnu a využít maximální možnou kontrakci tricepsové hlavy, je to v pozici za zády. Vyzkoušejte a uvidíme. Za pár let, jestli jsme vybudovali pár milimetrů svalové hmoty. Wow, to se vyplatí. Dělejte, co vás baví, cvičte like a superhuman. Pokud se vám video líbilo, určitě ho sdílejte, komentujte, napište si o další možný tipy nebo připomínky. A pokud byste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem, určitě se mě ozvěte na mail, všude tady okolo jsou odkazy, mrkněte na fitness.dk. Pokud se vám líbí super fucking human hadry. A já odsaď padám, mějte se hezky, příjemnej zbytek dne přeju.